A Kakashi, čekáš na třetí světovou? Naruto, ty si vážně smíše. Proč se nejdeš schovat jako tvoji kamarádi, Sasuke a Sakura? Jsi vážně moc legrační. Jediný co tam je legrační, je ten tvůj účes. Cože, Naruto? Můj účes? Jo, tvůj účes. Tak dobře, říkáš si o to. Ninja nikdy Nenahrává staršímu ninjovi. Tak, Kakashi, opravdu jsi myslel, že jsem tak blbý, že se nechám jen tak načapat. Cože, Gavarminici? No, možná jsem tě podcenil. Víš, ale nejsi jediný, kdo ovládá toto jutsu. Kam jsi mě vzal, abych za to? Víš, Naruto, opravdu si mě přesvědčil se svým Gavarminici. Opravdu se vyplácí překvapit nepřítele. Pokud našem ten nepřítel není zkušenější a silnější než ty. Lekce číslo 1. Taijutsu. A Naruto, cítím v tobě velikou sílu. A nenávist. Měl se ztratit tím, co si myslel. Možná blízko moc neovládáš, Naruto. A tady to je nejstarší technika, Naruto. Je to... Dobnutí do zadku.